Čet, jdeme se podívat na dvě videa show us, které vypadaly docela zajímavě, OK. Nejméně oblíbená pozice, proč? A ženy a škrcení při sexu, dobře? Tak, tady jsem já, tak. Co to tam má na tu tape? What the fuck? Co to je? Asi... Ježiš, ano, tady, zajímá mě, co mi řekne tady, pane bože. Ano, tady. Že tady jaký tato? To je těžký. Mě přijde, že mi to baví všude, jakoby. Není, nemám. Mám rád sex v jakýkoliv podobě, na jakýmkoliv místě, v jakýkoliv poloze, v jakýkoliv čas. Tak to je nejméně nadržený účastník, ty debile. To co je? V koupelně prostě a já nohy nahoře a hrozně mi bolej záda. Na něčem tvrdým, na zemi třeba to je takový nepohodlný prostě, no nějaký misionář prostě. Co je misionář? To je normálně misionář. Misionář. Asi misionář, protože je to docela náročný jako na nohy. A... Je to moc náročný. Když jsi unavený, tak prostě na bok, že jo? Asi když jsem na ní. To jako misionář, to má jako takový zbytečný. Takový jako... Nevlastní neslaní, jo. To mě to nebaví, no. Asi klasika, když je na mě. Když je kluk na mě. Klasická. Misionář asi. Když jsem jakoby nahoře, no. Klasický misionář. To mě moc nebaví. To mě moc nebaví. Ale jako když dám nohy nahoru, tak je to dobré. Tak... Aha, jo. Moje nohy na ramena. Tak jako ono to je příjemný, nebo jako je to mega dobrý, ale zároveň bolí nějakým způsobem. Já každá má něco do sebe, ale jako kdybych jako se měl bez nějaké vůbejí. Misionář. Misionář. Asi bez... Kamo, co to je za jít na misionáře, tyhle, všichni to samý, to... Misionáře klasický, no. To je jako odpočinková pozice většinou. Když jsi už to nejvíc kroucená, to je na hovno. Kamo, žič... Cože? To je odpočinková pozice většinou. Když jsi už to nejvíc kroucená, to je na hovno. Kamo, žič... Psí. Vyčkej, ty jsou na p***, vůbec se nechápu, vole, jak to funguje. Jedna noha sem, druhá tam. V tom, vole, takhle ležej, vůbec to nechápu, vole. Co? Naučte mě to někdo, hoši, ty vole. Asi ze zadu. Pro všechny je skoro nejvíc oblíbená, ale asi ze zadu. Co? A ty, kámo, já reálně nevím. Mně to je asi jedno. Nebo mě nic nenapadá, jakoby. Asi ne, asi bych neřekl takhle, jako. Já jsem ještě neměl sex, je to tak. Ne, či nevím o tom, že nechci, já přemýšlím, jakoby, co bych řekl. Ne, já bych řekl, vole, ve sprše, ale to není jako pozice, víš co, to je jako místo. Ale jakoby nevím, jestli bych řekl nějakou, nevím. Třeba řeknou něco a já s tím budu souhlasit. Tak je příjemný. Určitě, když holka je prostě na čtyřech, děláte to zezadu. Asi mě nebaví zezadu, jako je to dobrý, ale na druhou stranu já se chci objímat a mazlit. Mně přijde, že se u toho nemůžu prohnout, takže vypadám, nevím, přijde mi, že pak u toho vypadám divně a že to toho kluka nevzrušuje, takže to nemám ráda. Ani mi to není moc příjemný. To prdí. A to je... Kámo, reálně, mohl jsem čekat někoho debilnější odpověď než Taryho, vole. Legit. Mohl tam někdo říct něco debilnějšího než tady? Asi ne, jakoby. To je špatný. Týhle pouze se snažím vyhnout, protože to není příjemný. Asi žádná není, nebo nevím. Tak tu jsem ještě asi nepoznal, jako. Všechny jsou oblíbený? Vyžívám se ze všech. 69 mě nebaví. 69? Jo, tak to bych řekl. Ano, to bych řekl, jo. Souhlasím. Možná 69 dokonce. 69. Mám rádi film. To, ano, to je ono, to bych řekl, ano, to bych můžu řekl. Můžu soustředit jenom na to? Asi 69. Ano, musím se soustředit na to. 69, tam je přijel. To je overrated, kámo, ne asi, to je overrated tím, že to je mímovaný. Přesně tak, to jako jinak. Tak to mě nenapadlo, jo, to je moje odpověď, ano. Bezbytečná. Nejvíc proflákt je přitom, ne asi, přesně. 69, že se pak nemůžu soustředit. Není mi příjemná. Ta holka se na to reálně vůbec nesoustředí. Jak kdo říká, že je fajn, tak ji asi nikdy v životě neměl. Působí květ. To je takový, že prostě sedíš, máš se stáhní nohy. To prostě na sobě sedí úplně do motaní, kámo. Co jako máš dělat? Tak jako mini pohyby. Úplně mimo. Takovou já nemám. Já mám ráda všechny. A to není žádná, všechny jsou v pohodě. Nemám. Když to umíš. Reverse cowgirl. Sedí na mě, ale jakoby zádama ke mně. Kde jako koukáš prostě na nohy toho kluka akorát. Takže jako nevidíš nic, jenom jeho nohy? Asi když jsem byl. A nahoře, když musím být.
Když ten kluk je na mě. Když jsem nahoře. Ne, kecám. Když já jsem na něm, jako když on leží a já jsem na něm. Koníček. Nemám ráda být nahoře. A já mám to rád. Když jsem nahoře, to je jasný. Asi když je holka na mě. Když jsem dole. To mě. Koukáš do zdi 10 z 10. Taky nezní tak hrozně třeba. Prostě nebere. Jako když čau, holka nemí koníček, tak je to dost nepříjemný, ale... Jako pokud to ta holka zvládá, tak mi to nevadí, ale... To, když to umí, tak je to dobrá pozice. Asi radši určuju já tempo hry. Aha. Já nemám. Já... Radši chvíli. Asi nic nevadí. Žádnou nemám, všechny jsou super. Asi ves, to je. Jak byl nadšenej z toho to říct, ty vole. Asi nic nevadí. Žádnou nemám, všechny jsou super. Asi ves, to je. Asi ves, to je. Jakože když i stojí ta holka, ne? Jako když ji nedržím, nebo není někde opřát, tak ves, to je. Ale jako konkrétně, co mě tady je vyložená sprcha. To tak úplně nesnáším, protože tu vodu za mě sprcha. Hele, já nedělám takový ty srandy prostě ve stoje, ne? Jakože prostě jak lidi reálně stojí, ten druhý je tam ty vole tak nějak prostě úplně vzhůru nohama, co to je, vole, jak to může být někomu příjemný, ne? To se tam balí krev do hlavy, týpek neví, co dělá ani, ne? Tak to prostě, to nemůžeš myslet vážně, ne? Kádo, takový ty klasiky jsou oblíbený, jo. No. Okay, ten asi ten Superman. A nedělám nějaký jenom oblíbený. Všechny jsou v pohodě, záleží s kým to je, jak to je. Když je to se správným člověkem, tak není špatný pozice, jako. Jakmile se můžu zapojit, tak je to víc baví. A jako třeba nechápu, tyhle, jako holka je na, má stojku, je to k tobě otočená zády, já to nechápu, jako jo, to třeba bych nechtěl dělat. Kde jsou starý tagy? Jaký starý? Ty má stě, ve stojce, je k tobě otočená zády, jakoby zadkem na tvůj ale jako takhle probíhá vlastně ten koitus, jo, takže. A, tak jo, no, tak jo, dobře. A teď tohle teda, tak pojď mi. No, poslouchám. Mám ráda škrcení. Já jsem to pak chtěla poslat mamce to video. Proč to odepisuješ? Kámo, jestli tam někdo řekne, čekám na to, až napíše ten druhý, to je úplně... Já většinou odepisuju. Já odepisuju. Já neodepisuju. Ale u mě to je vyložené kvůli to... Já vím, že to říkám pokaždý, když se k tomu dostanu, jo. Ale teď se to opět projevilo, jo. Z Entropiku se ukázalo, že jsem totální p***, jakoby, jo, teďka. Entropik mě vždycky něco napíše, že potřebujeme tady to. To 3 dny neodepíšu. Teď mi poslali, potřebujeme, aby si poslal fakturu, abychom ti poslali peníze, že jo. A teď jako normální člověk, víš to, hnedka peníze, tak hnedka víš to uděláš, aby ti ty peníze přišly. Já? Ne, mě se nechtěl odpovídat, takže jsem 3 dny na to neodepsal. Ani tu fakturu jsem si nevystavil, protože se mi prostě nechtělo. Takže já u mě to není tím, že bych chtěl být nějaký ten, mi se prostě nechce. Já odepisuju. Já bych ráda řekla, že odepisuju, ale chtěla bych říct, že protože nemám čas, ale většinou je to proto, že se mi prostě jako nechce. No. Já neodepisuju, když je někdo overcute. Co znamená overcute? Vtěrka chápu, ale co znamená overcute, teda nevím. Co je overcute? To ti snad i pošlu. No tak mi to pošli, to já to chci vědět. Já si počkám teď hned, jinak na to zapomenu. Jako když je kluk moc hodnej, jako myslíš tím, že se tě kluk ptá, jestli ses nabumbala, napapala, tak? Nebo jakoby, co znamená, že je kluk moc hodnej? Když kluk píše, pijosím, milujuť. Kámo, to snad nepíše nikdo dospělej, ne? Vole, tady to. Dobjeb, bispinkaná, ahoj, ty se neka, nebo nestíháš? Tak pak písni, jestli budeš mít chvilku. Kámo, to je doslova senžu, potom co skončí stream, jo? Na streamu, když je v chatu, tak napíše, stejně je to k***nusná, vole. A potom do těch DMs jim napíše tady z toho, vsadím se, že jo, vole. Já to mi vysvětli, jestli tady z toho, když někdo napíše, že potom si prostě po sebe přečte tu zprávu a řekne si, jo, to je ta moje game, kámo. Prosím, tak jo, jdem dál. No, nebo depisuju, to je pravda. Tak no, proč nedepisuju? A buď se mi nechce, nebo nemám čas, protože buď nechce. Se přiznávám, dříve jsem takový byl, kámo, já když mi bylo 13 třeba, tak asi taky, vole, ale jako to už je hrozně dlouho. Teď už bych něco takového nedapsal. Děkuju. Nechce do ní spadu, já si když tak dojdu. No, jde. Chat, prostě hele, jo, já mám víc personality, jo.
Jedna je tady na streamu, potom tady jste svrčil, potom přijdu na Discord, droplu tam 6 N-wordů, jo, prostě hele, to prostě svepu mezi tím, chápeš? To je, samozřejmě N-wordů jsem neřekl nikdy v životě, pane bože, ok, to je samozřejmě vtip, ok. No, nebo depisu, to je pravda. Tak, no, proč to depisu? A buď se mi nechce, nebo nemám čas. Protože buď nechce. Prostě nechce dál vést konverzaci. Takže většinou nechci. A nebo nechci odepsat hned. Nebo dopisu, protože mě to nebaví prostě. Není to myšlený zle, jenom je to, že prostě nejsem na mobilu a nevšimám si toho. Protože je třeba někdy moc otravný. Nemám ráda, když mi kluk napíše, oho, jak se máš, co děláš. Co, pustíme si mňuzičku. Má nějaké špatný, nebo se mi nelíbí. Většinou je to kvůli tomu, že už jako se s těma lidma nechci vidět, ale nevím, jak jim mám napsat, že už se s nima nechci vidět, abych jim neublížila. Jo, tak občas neodepisuju, protože třeba dělám něco jiného. Když dělám jako občas dělám něco do školy, tak třeba fakt mám telefon na straně. Mně se stane to, že mně přijde zpráva, já ji vidím, ale nechce se mi na ní odpovídat a pak na ní zapomenu. To se mi stává pořád. Prostě v ten moment se mi nechce, tak to zaklapnu a potom už si ty notifikace nevšimnu a už se mi už jako nevím, prostě no. Řekl jsi to dost blbě? Ne, neřekl. A někdy to je tak blbá otázka, že ani nechci odepisovat. A nebo toho mám hodně. A nebo já mám takový vždycky odepisovací jako chvilky. A pak zase jde na půl nic. True, přesně, same. Řeknu, že odepíšu, pak nevím, někdo mi napíše jiný a na to jednou už třeba zapomenu. No. Většinou si to zobrazím, pak zapomenu. Já mám hrozně rád Discord tady v tom. Jo, protože na Discordu lidi nevědí, že jsi ty zprávy zobrazil a nemusíš jim odepisovat. To je nejlepší funkce Discordu, jakoby. Já mám rád Discord tady v tom prostě. Odpovědět. A pak po těch dvou než otazník a já je. Yeah. Jak moc máš ráda škrcení? 1 až 10, aha. Ježíš, 5. Tak 4. Asi 5. Tak 6. Čus, Robe, čau. Tom spíš jako radši dominantní já. Aha. Aha? 6. What the fuck, ok. A půl. Tak 7. Třeba 7? 7. 8. 9. 9. 9. 10. 10. 10. 10. 11. S Mírou, jako zažila jsem, že... Aha, tenku... má ráda škrcení jenom s Mírou. Míro, Míro, probuď se v tom chatu. To je pro tebe, Míro. Škrtil, taky jsem se bála, že už se neproberu. To bylo fakt strašný. No, mám ráda škrcení. To... Je to super. 10. 11. Aha. Bejt vtipnej. Musí být asi zábavnej. Asi bejt To jsem já čet. Let's go. Vtipnej. Musí být vtipnej. To je jako docela velký plus. Hlavně vtipnej. Být víc. To jsem já čet. Oni mluví o mně čet. Oni mluví jenom o mně, ty vole. To je super. Střední a nesmí být tichý. Jako dělal nějaký sport. Třeba fotbal nebo... On je rozdíl, když se holky smějí tobě a s tebou. Tak tady to bylo pěkně hnusný. Být výstřední a nesmí být tichý. Jako... To jsem já. Dělal nějaký sport, třeba fotbal. No, to jsem já, tak ty vole, oni mluví jenom o mně. Hokej, nebo... To nebylo. Prostě ve fitku, tak prostě když člověk sportovec, tak se jakoby víc všímám. A sportově nadanej. Taky jako projevit zájem, viď? Musí projevovat zájem. Kámoši připadá, hele jo, teďka nechci jako všichni házet do jednoho pytle, jo, ale proč mi připadá, že většina holek, která chce jakoby hrozně, aby byli lidi sportově nadaný, tak jsou ty holky, které v životě sport žádný nedělali a na tělocviku byly ty nejvíc k hovnu. Protože to tak připadá, že to je vždycky takový pravidlo, vole, že to takhle je. Já jako nechci být hnusný, jo, ale kámo, většinou mi to tak připadá, že vždycky tady ty holky, vždycky ty holky od nás ze tří, které byly hrozně na sportovně nadaný kluky, tak byly ty, které, vole, nebyly schopný uběhnout kolečko, jako jo, takže... Nevím, no. To nějak mě oslovil, abych se všimla. Ahoj. Já si všimla jako celkově, co z toho člověka vyzařuje, takže to asi není o tom. To je nějaká aura, ty vole. Nějaké jakože aura horoskopového znamení nebo tak něco. Co přesně jako by měla dělat za činnost, jenom jaký vibes má. Vibe. Čet, víte, co je vibe? Ovoce. Ovoce je vibe. Pokud jste to nevěděli, tak teď už to víte, ovoce je vibe. No, no Jano, tak v tomto máš velkou pravdu. Díky, halo, díky. Jsem rád, že souhlasíš. Dávat mi pozornost. Tak bejt určitě... Kámo, zase. Kam jsme se to dostali, že bare minimum je dávat pozornost tomu člověku?
jaký vibes má. Dávat mi pozornost. Prostě dávat mi pozornost. A to je vše, co je třeba. To je jako, to dnešní kluci jsou na tom tak špatně, že stačí dávat tomu člověku pozornost, nebo jako... Tak být určitě pozorný. Spíš jako jít na to prostě takovým tím stylem jako hele, buď tady a tady a prostě se sejdem. Ne takovým tím způsobem, kdy máš čas, kdy se uvidíme. Něčím mě... To je docela zajímavý, když tady ta holka řekla, že jako já chápu, že to nemusí být jako dohromady, nebo jak to říct, jo? Ale na to, že řekla, že je dominantní, na to, že řekla, že je dominantní, tak chce, aby kluk byl dominantní ve výběru data. A tak, to je zajímavý. Mě zaujímalo vystoupit něčem z řady. Přišel jednou za mnou kluk na zastávce na Andělu a... To začíná jako zajímavý story. Prostě přišel a úplně na féra, ahoj, líbí se mi, tak jsem se prostě přišel seznámit. Jakože nějak to nedopadlo, mně se nelíbilo, ale jako fakt hodně jsem ocenila to gesto, že jsou ještě v této době kluci, který mají fakt... Aha, tak to je dobrý, no. Tak to je, to ten kluk má určitě radost, že si ocenila gesto, ale bylo mu to úplně hovnu, že jo, takže znova už to neudělá, takže GG. Jako koule na to prostě přijít za holku a říct si to takhle. Znamená něco, když máš sladěné spodní prádlo? Co? Znamená něco, když máš sladěné spodní prádlo? Aha. Znamená něco, když máš sladěné spodní prádlo? Ano, bude sex. Jo, určitě. Vždycky se to sladím, když čekám, že něco bude. Nebo chci, aby byl, takže... Jako do školy se nevezmu, že jo? Prostě krekovaný černý tanga a černou krekovanou podprsenku. Takže na párty tak většinou chceš sladit, že jo, prádlo. Nevíš, jako co přijde, že jo, tak... Nechceš mít nějaký kalhotky s motýlkama? Jo. No tak jasně, že znamená. Že by něco asi mohlo fejt. Jo, jako mohlo by to znamenat, že jsem se chtěla snažit. Na poprvý třeba. Tě dostanu. Ale můžeš s tím počítat, i když to sladěný prádlo nemáš. Čau Slováčik, čus. Ne. Prosím, podle nálady. Počkej, ne, já myslel, že jo, že to znamená vždycky tohlesto. Nebo vždycky já jsem slyšel tady to. Takže to neznamená vždycky. Aha? Ne. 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 Pro mě ne. Jo, je to hezký. Můj život, ne, asi můj život byla lež, přesně. Já měl za to, že to takhle funguje, jako že to je obecně jako zavedený pravidlo, nebo jak to říct? Znamená to jenom, že jsem si chtěla sladit spodní prádlo, aby to vypadalo hezky, jakože není to nějaký znamení třeba pro ty kluky. Jakože by to znamenalo, jako že to chci, jo? Ne, to má prostě. Já se třeba ladím, protože se mi to prostě líbí a pak se chci jako zvyknout z toho oblečení, a pak si řeknu, je vlastně pěkné, jakoby. Že to není asi úplně, že jo, teď chci sex. Ty otázky by mohly být čtené. No. Hezký. Čus, čus. Dejte like, odběr, follow na Instagram. Ahoj.